vedle své tvůrčí činnosti moje pedagogická činnost je ta druhá nejdůležitější. Učím tady 35 let na této akademii, předtím jsem vystudoval a myslím, že jsem odchoval celou řadu vynikajících umělců, kteří se uplatnili v praxi. Dá se říct, že Akademie muzických umění má 100% zaměstnanost, co je jedno z nejlepších. Jako, co může být lepšího, než to, že naši lidi se po absolutorii školy uplatní. A na katedře skladby od roku 85 jsem učil techniky klasické, které učím dodnes, palestinovský sloh, bachovskou polyfonii, mozartovský a tak dále, klasiku a hlavní obor. A v tomto oboru jsem vychoval několik výborných lidí, kteří jsou dneska jako celkem jako etablovaní, jako je Tomáš Sýkora, jako je Jiří Kadeřábek, jako je teď Katka Horká, celá řada studentů, kteří už ještě než přišli na školu, už se o nich vědělo, že jsou to talenti a že z nich bude něco. A vlastně role toho pedagoga je, jak to říkal Platón, že pedagog je jako porodní bába. Dostat z toho adepta to, co je v něm. A to je moje poslání, protože já nemám studenty, kteří by byli stejní v tom kompozičním zaměření, ve stylovém zaměření. Každý píše tak, jak cítí a tomu já pomáhám, aby ze sebe dostal a profesionalizoval to, co on chce dělat. A nikdo nenapodobuje mě, a já bych to ani nechtěl. Prostě není, že pan profesor to řekne, teď musím to dělat. Ne, pan profesor musí se dívat, co je v něm a co z toho adepta vytáhne. Katka Horká jako absolvovala Ježkovou konzervatoř, co znamená, že byla už tehdy vynikající v jazzu, měla svoji kapelu, s kterou hrála na klavír. A prostě ta fúze jazzové nebo i populární, i jiný typů populární hudby s vážnou hudbou je pro ní tak jakoby momentálně, dá se říct, momentálně, třeba to bude za 20 let, její snažení. Kdysi se tomu říkalo třetí proud, fúze vážné hudby s jazzem. Zase Henry Clement je typ, který je velice inteligentní člověk, který mluví perfektně španělsky, on maturoval ve španělštině, mluví nádherně anglicky, mluví francouzsky, to velmi vzdělaný člověk, výborný klavírista a jeho ambicí bylo svoji skladbu pro koncertantní klavír a orchestr sám uvést. Což se mu, myslím, do velké míry povedlo a sklidilo to úspěch. Ale když to srovnáte, ty dvě skladby, tak neřekli byste, že to je od Filase. Tyhle dva. A to ani bych nechtěl. A strašně jim fandím, protože jsou to lidé cílevědomí, vyhráli soutěže, jdou za svým, prostě vědí, co chtějí a já jim v tom pomáhám. Sečný síly stačí, že co nám škola dovolí. Tady je úžasné na akademii ve srovnání s mnoha jinými vysokými školami hudebními, že my máme 3, někdy až 4 komorní koncerty a 1 až 2 orchestra. Minimálně komorní koncert a symfonický orchestr. Komorní orchestr, symfonický orchestr. Což je unikát. Já jsem 2 roky byl v Bazileji ve Švýcarsku, 88 až 90, a ti studenti tam neměli ani komorní koncert, natož orchestrální. A to považuji za něco velmi důležitého, protože ne partiturou končí dílo, když dopíšu dvojčáru, ale když zní. Protože až zazní, tak tehdy slyším, co jsem napsal. S čím vším souhlasím, chtěl jsem to tak, a s čím vším nesouhlasím, nechtěl jsem to tak, tady jsem se zpět, tady jsem se... A to je ta škola pro ty naše posluchače, že slyší, aha, tak tohle se nepovedlo, tohle se... A musí být kritický, a to si řekneme na hodině, že? A pan dirigent to řekne, kdokoliv, tady tohle se musí jinak, protože... A tím se ten mladý tvůrce vyvíjí. My jsme měli tu šanci jednak na škole, když jsem já studoval na Akademii muzických umění, a potom byl svaz skladatelů, který pořádal XX koncertů za sezónu. Zadal jsem na svaz skladatelů sonátu, tohle, zahráli, slyšel jsem, jsem si kluci, to spodělal, tak to pryč. A vyškrtal jsem to.
Ale vedle tušky jde nic důležitějšího než guma, já říkám, pro skladatele. Oboje je důležitý. A to je právě to, co vás učí. A pak si to poslechnete a třeba mám díla, která, můžu říct, že už jsem byl zralý skladatel, už jsem napsal operu Memento Mori, Rakovina vůle, která vyhrála v Salzburgu mezinárodní soutěž. Já jsem ji slyšel po x letech, od 89, teď, já bych na nic neměl. Prostě tak, hotovo. A už s tím nebudu nic dělat. Že bylo to tehdy tak a dobře. A ty moji studenti také musí k tomu dospět, že budou slyšet x svých skladeb, 5, 7, 10, 20, aha, a tohle, to můžu, to nemůžu, takhle to zní. A mají obrovský zázemí tady na škole, oni se učí elektroniku, oni mají takovou výbavu, jako málo kde, že ten servis je obrovský.